bych vám představit nejúspěšnější model rázového utahováku půlcolové provedení, které má UHZ označení 9012M. Tato velice kompaktní utahovací pistol je jedinečná v tom, že má velice malé rozměry a přitom má velký výkon 1100 Nm. Má ještě i několik vylepšení, které je možno využít pro toho, kdo bude pracovat nejen na kolech, ale například ve stíseném prostoru. Můžeme nastavit velikost utahovacího momentu přesunutím kolečka od 1 do 3. Pro povolování vždy je maximální výkon. Pro přepínání na pravý levý chod slouží tahleta páčka, která se dá ovládat velice jednoduše palcem. Pro ty z vás, kteří jste leváci, je tady jednoduché řešení, kdy se pouhým pohybem přestaví do druhé polohy a můžu to používat jako levák. Opět pohybem doleva doprava. Uvnitř je tzv. Jumbo hammer, neboli kladivo, které umožňuje velice silný ráz a dokáže povolit i poměrně velké a velice silné utažené šrouby. Protože chceme, abychom ochránili tuto lehkou konstrukci a víme, jak mechanici pracují, že se nezřídka takzvaně brousí po zemi, tak jako doplněk velice vhodný je tady tenhle silikonový návlek, který chrání vnější konstrukci, vnější těleso tohoto utahováku. Pak dojde-li k nějakému poškození, prodření, za velice nízkých nákladů můžeme vyměnit celé to pouzdro a ušetříme tím, prodloužíme zásadně životnost celého utahováku. Abychom dosáhli ještě lepší výhody pro mechaniky, kteří se pohybují v oblasti podvozku, kde se to velice dobře využívá, byla UHZ uvedená na trh i řada velice krátkých kompaktních oříšků, které se dají využít ve spojení s tímhletím utahovákem a pak i celková délka je velice nízká a zachováme konstrukční pevnost nástrčného klíče, aniž bychom záměrně poškozovali standardní nástrčné klíče pro ruční pohon. Pro jemnou práci, která vyžaduje jemné šrouby, HZ nabízí variantu 9011M, která má výstup hnací řídele pouze ve 3 osminách. Je na první pohled identická utahovačka jako 9012M, ale její parametry jsou přizpůsobeny velikosti 4 ranů. Takže její povolovací a utahovací moment je zhruba poloviční než provedení 1 polovina. Rovněž i zde zůstává zachována variabilita pro ovládání pravou nebo levou rukou. Rovněž zde můžeme použít silikonový návlek k ochraně tělesa samotné utahovačky a i zde platí, že všechny utahovačky HZ nebo pneumatické nářadí HZ využívá pracovní tlak pouze 6,3 baru. Není dobré ho navyšovat, protože pak dochází k přetěžování celé konstrukce.